Pro mnohé jsou trnem v oku a věští jim brzký konec. Přesto v nich spokojeně bydlí víc než 500 000 Pražanů a nic nenasvědčuje tomu, že by se na tom mělo něco měnit. A proč taky? Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme. V tomto videu se budeme věnovat panelákům a tomu, co možná o nich ještě nevíte. Zatímco jedni je označují za králíkárny, druzí lamentují, že se brzy rozpadnou. Faktem ale zůstává, že v panelácích bydlí 40% obyvatel Prahy. Celkově paneláky představují 200 000 bytů. Neodmyslitelně tedy k městu patří a právem si zaslouží naši pozornost. Pojďme se společně podívat na další zajímavosti a rekordy, které k panelákům v Praze prostě patří. Začněme historií. Ten vůbec nejstarší panelový dům v Praze byste hledali v Ďáblicích a jeho první nájemci se do něj nastěhovali už v roce 1955. Šlo o vůbec první experimentální panelák, tak je trošku ještě jiný než ty, které známe z masové výstavby. Byty v něm jsou opravdu velké. Mají 100 metrů čtverečních a také má jen 3 patra, sedlovou střechu a hlavně omítku. Na první pohled byste tedy ani nepoznali, že je postaven z panelů. První větší výstavba paneláků v Praze pak začala poblíž Budějovické. V roce 1957 bylo dokončené sídliště Zelená liška, které bylo a dodnes je v mnohých směrech ojedinělé. Jestli jste si doteď mysleli, že domovní znamení jako u Bílé bodky nebo u Zlatého tygra jsou jen na domech v centru, tak tomu tak není. U prvních panelových domů si totiž stavitelé vyhráli. A tak i zdejší domy mají svoje domovní znamení, jako třeba tady ten. A kromě domovních znamení tady mají paneláky i další různé ozdůbky, jako vstupní portály nebo římsy. Na těch prvních panelácích si prostě dali záležet. Postupně ale začaly vznikat obří sídliště a tyhle detaily šly do ústraní, stejně jako tady na Jižním Městě. Toto největší panelové sídliště v České republice nabízí 26 000 bytů, ve kterých bydlí přes 80 000 obyvatel. S Jižákem jsou spojeny i tyhle známé záběry lidí v holínkách, jak se brodí ke svému domu. Byty se tu totiž předávaly hned po dokončení, aniž by byla ještě udělána okolní infrastruktura, jako jsou cesty nebo obchody a školy. A nejvyšší panelák v Praze? Tenhle rekord je také spojen s Jižákem. Najdete ho u metra Háje a jmenuje se Kupa. Je spojen s vedlejším panelákem krytým přechodem a přezdívá se jim Pražská dvojčata. Kupa je vysoký 81 metrů a má celkem 23 pater a nahoře obří hodiny. Dům patří ministerstvu vnitra a slouží jako ubytovna pro jeho zaměstnance. I tak se ale do něj dá podívat. Ve 22. patře je totiž restaurace. Je čas oběda, tak jsme ji chtěli vyzkoušet. Bohužel mají až od 5 hodin, tak někdy příště. Aspoň jsme pro vás natočili jídelní lístek. Vypadá to na pořádný retro. A kde byste hledali ty nejdražší paneláky? Třeba tady na Invalidovně. Přestože jsou paneláky vyhledávané právě kvůli levnější ceně, tady to neplatí. 56-metrový byt si tu pořídíte za 6,9 milionu korun. Jak je to možný? Velkou roli v tom hraje lokalita. Invalidovna je aktuálně jedna z nejperspektivnějších míst v Praze. Roste tady jeden komplex za druhým a má výborné napojení na město a vedlejší Karlín. My se teď ale pojďme podívat na vůbec nejdelší panelák nejen v Praze, ale i v celé České republice. Najdete ho v Bonicích v ulici Zelenohorská a nemůžete ho přehlédnout. Je dlouhý 300 metrů a má 12 pater a 18 vchodů. Když se koná schůze majitelů všech 600 bytů, musí se potkávat v divadelním sále, aby se všichni vešli. To musí být docela zajímavé divadlo. Tím je naše dnešní video o panelákových rekordech u konce. Tak co na ně říkáte? A znáte nějaké další rekordy, které byste chtěli vypíchnout? Napište mi je pod video.
Mě osobně paneláky vždycky fascinovaly a pokud to máte stejně, určitě natočíme další videa o tomto českém fenoménu. Budu se těšit. Už jsme nakousli, že Invalidovna je aktuálně jedno z nejzajímavějších míst na žití v Praze. Jaká jsou ty další? O tom jsme udělali samostatné video. Obzvlášť pokud přemýšlíte nad změnou a zajímá vás, kde se aktuálně poohlídnout po bydlení, tohle video oceníte. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Budeme proto rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se zase příští týden na viděnou.